už. Pojď sem. Betino, pojď sem. Kutululu, kutululu, kutululu. Tak je šikovná, moje Ježíšky. Ježíšku. No to jsou záběry. No jo, láska moje malinko, papa. Lehni. Tak je kočička. Sedni. Tak a koukej, popros. No popros. Ne, popros. Tak, hezky poprosila. Vidíme. No, najdi ho. No je šikovná, už ho má, jo. No teda. A koukej, ne, pojď sem. No, ty to skáčeš sama. Pojď nazpátek. Tak a znova si to skoč. Ne, no, opovaž to obejít. Ty opice, vyčuraná.